Ahoj, zdraví vás Mama Bet, dneska jsem tady s Denisem a chci dneska udělat prank. A mám tady ještě tu krabici. Teď jsem ho poslala do Lidlu pro pití a schovám tam Denise. A řeknu mu, Dominiku, já ti dám dárek dřív, blablabla. A on až tu krabici otevře, tak na něj Denis vyskočí. Tak jdeme na to. Tak, já jsem ho dala do toho a vidím, že už jde z Lidlu domů. Tak jdeme rychle. Tady je Denis a já na to musím dát deku, ono to nejde zalepit. Počkej, ty vole. Hej, jestli to pozná. Jo, a já řeknu, musíš si to odkryt. Nehejbej se, Denis, jo. Už je tady. Jo, protože je malý surprise. Ale ne, to si měl mít k Vánocům. Ale já to nemám kam schovat. Počkej. Mě to. Pojď počítat. Pětky. Pětky máš. Tak seš jedné. Ještě jedné. Na Xboxi teda. Xbox. Nebo. Je to ta lepská kouška, co jsem chtěl. Ale ty tam. Prostě já to nemám kam schovat, taky ten dárek dám teď. Jo? Já jsem to ještě přikryla Liko, aby to vypadalo hezky. Tak si ho rozbal. Jo. Tři, dva, jedna. Yeah!